Takže čau, zdravím vás u nového videa a dneska to bude hra Battlefield 4. Budeme to hrát celkem dlouho, ale každou neděli budeme natáčet, že jo, David? Ano. A myslím, že můžeme začít hrát. Tak dobrá, začnu. Já už jsem dohrál 4. misi, takže bylo moc těžké ty tanky se skrčit. Sekra se to maluje, ty vole. Já to vidím. Koukneme se. Můj tačka neuvidí to. No to je Koukneme jedno. se, co tady je. Ne, nechoď tam ještě, nechoď. No, dobrý. Dobré. Tady zatím nic není. O, tady je to vlastně, jak byl ten náhraďák. No, ne náhraďák, ale... Tam ještě zatím nechoď, prohlídně to tady. Jo, ale je to tady celkem strašidelný. Já vím. Tady asi nemáme jít, že? A tam No, tam máte jít a ty tam budou netopíři. Ora. Krásně proletěli. Teď tady na nás někdo míří. Aha, dobrý, to je Američan kamoš. Tohle byl kamarád, s kterým jsme byli v autě, ale... Nevím, kde ten 4. no. Teď tady je další. Ale tady chybí ten kapitán. Takový Ta ten... černá svině. No. Taky ten černok tady chybí, já mám. On tady za chvilku přijde, myslím. Ne, on tady už vlastně je. On tady za chvilku vlastně bude utíkat od tamtud sám toho baráku, protože po něm budou stát nějací zmrci. Prostě. Tady si za chvilku může vlastně vzít zbraně, že? A jsou tady hezký zbraně. Dobré, vezmeme si nějakou. Třeba moji oblíbenou. Famasku. Ne, nelíbí. Ono je dobré jak hovado. Tohle. Tak, dobré, máme zbraň. Já budu asi tady. Dobré, počkat. To je tam řvou. Tady jsou, tam jsou. Asi je máme zabít, že? Tak, nebudu se s ní vůbec padat. Ale tu už umře. To už mě štve. Nabijeme se tady ta scéna. Tam. Teď asi nějaký těžkoděnec. No, si myslím taky. Počkej, ta je. Aha, tam je. Dobré, ještě. A, co to? Ty, to jsou nějaké tanky nebo co? Tam tady v první... jo, ještě jsem chtěl říct, že to máme na normál, ale easy, hardko, to bylo docela lehké a normálko to jsme ještě nehráli, co? On někud po nás spali a já nevím vůbec odkud tam, no. Ježíš, jo, ty vlastně nemůžeš. Že tam někdo byl? Tam řídí cigan. Si sednu asi. Aha, takovou tankuj, tak je zabijem. Ty Číňany starý. Číňani mě vážně štvou v téhle hře. Jsem si sednu, nebo co si? Tě rychle všechny postřelíme a hotovo, jo? Že? Mhm. Vezmeme si nějakou zbraň. Vem si famasku. Famas! Nechci. Že ne dobrák něco. Ale strašně rychle. To se mi na ní... no má brokovka, jo? Na ní. Tahle. Jo, to je ta nová zbraň, co jsem ti říkal. Takže si ho vyzkouším. Mám mi svítit. Tu si nechám tady sunak. Ale já bych to třeba spíš jako snipu, že asi. No, to je v pohodě, ty už máš jít za kamarádama. Jo, tady jsou, že? Tam je ta černá svině, no. Nenalěvej, nepomluvej. Jsou to naši kamoši. Zachránili ti život, jo? Tak nepomluvej. No, to určitě. Ta černá svině tam je pomohla s tak hovno najít. Že tady bude, no. Nestřelej ještě na ně. Kurník.
budeš natáčet ty, ale... Aspoň nějaký tutoriálka máme jít. Zkus tam ty vyzkoušet, jestli to... Dáš držet. To je jedno, neber to prostě, neber to. Nech si tuhle a on je tam na rohu. To se teď mě možná zabil. Takže jak vidíte, tak já mám projekt. Tady jako pojď fakt střelí hodně. To mě to jako fakt štvou, jo. Já se naštval. Tam někde, nebo tam, nebo tam někde mrtvé. A teď asi někam má jedna. Já vím kam. Co je tam to? A už tam barva. Berle. Má barva. Takže tam jedna, tady, ne? Vlastně tady bude ten, no. Perfecto smerengo. Perfecto smerengo.